Krásný den přeju. Dnešním hostem je průvodkyně podvědomím a facilitátorka metody Tai Chi Petra Julia Vogelová. Zdravím. Dobrý den, já vás taky velmi zdravím. Co je to ta metoda Tai Chi? Jdeme na to docela z hurta. Metoda Tai Chi, kterou jsem vám dneska přišla představit, je metoda energetické psychologie a je to vlastně momentálně takový nejrychlejší a nejúčinnější způsob, jak změnit svá podvědomá přesvědčení a přitom neinvazivně. A takhle jsem vám sice odpověděla, ale nevím, jestli jste z toho teďko Jani vy úplně moudrá a diváci moudří, takže já to vezmu ještě malinko ze široka. Když se na to podíváme z toho pohledu, že do nějakých 6-7 let dětský mozek funguje trošku jinak, než potom v dospělosti jede na jiných vlnách, tak vlastně to dítě si do sebe nasává všechno, co vidí a slyší. A není to jenom to třeba, co si povídají rodiče mezi sebou, tak jak k tomu dítěti mluví, co říká paní učitelka ve školce nebo babička, ale to dítě se učí primárně tím, jak vnímá třeba vztahy v rodině mezi maminkou a tatínkem, jak se lidé k sobě chovají na ulici, v obchodě a podobně. A tyhle ty věci si bere za své, protože ten mozek to ještě neumí kriticky vyhodnotit. A tahle takhle s tím způsobem vznikají podvědomá přesvědčení, že my si nahráváme do toho věku 6-7 let nějaké programy, které potom řídí náš život. Teďko co s tím, nebo jak to vlastně vůbec je dál? Když se na to podíváme z trošku biologického hlediska, tak každý den nám umírají biliony buněk v našem těle a zase rostou, přibývají další. A když by jsme třeba vzali embryonální buňky, potom už u jedince, který je po porodu, tak se tomu říká kmenové buňky, tak věda, která se jmenuje epigenetika, nám vlastně ukazuje to, že jednotlivé buňky, když se dělí, když máme třeba jednu konkrétní embryonální buňku, ona za nějakých 10 až 12 hodin se nám rozmnoží na dvě, ty se potom rozmnoží na čtyři a tak dále, takhle to roste geometrickou řadou, tak ty buňky v sobě nesou nějaký gen, nějakou genetickou informaci. A my jsme byli jako lidé historicky přesvědčeni o tom, že vlastně i třeba nemoci a podobně si dědíme a že jsme obětí našich genů. Ale tak to není. Dneska právě věda zvaná epigenetika se svým zakladatelem, velmi dobře známým a uznávaným vědcem doktorem Brucem Liptonem, ukazuje na to, že my můžeme své geny ovlivnit, že nejsme obětí vlastně těch svých genů. A jakým způsobem můžeme vlastně tu buňku ovlivnit? Dejme tomu, že jsme buňka v žaludku a my nevíme, co se děje v našem okolním prostředí. Jako buňka přijímáme informaci z krve. Myslím v okolním prostředí, typu u nás doma v obýváku, jo? Tak jako buňka nevíme, co se děje v obýváku, ale ten mozek nám posílá informaci, jak my vlastně vnímáme to prostředí. A i když tam budou dva lidé, tak víme, že každý ten jeden člověk bude nějakou událost nebo informaci vnímat rozličně, rozdílně. A to utváří potom ten chemický koktejl v mozku, v krvi, a to jde jako informace k té buňce. A podle toho ta buňka se chová. Teďko jsem to řekla asi dost složitě, ale co z toho pro nás, jako pro lidi vyplývá, je to, že my si vlastně můžeme ovlivnit, nakolik jsme zdraví tím, jak vnímáme svoje vlastní prostředí, jak k němu přistupujeme. A všechno to řídí vlastně mysl. Takže i naše zdraví řídí mysl. A my sami si můžeme, řekněme, ovládat nebo se rozhodnout, jakým způsobem ta naše mysl bude fungovat. Na rozdíl třeba od zvířátek, který myslí tady a teď, tak my se taky snažíme myslet tady a teď, ale úplně moc nám to nejde, protože když řekneme mysl, tak každý si pod tím něco představí
Ale ve skutečnosti naše lidská mysl má dvě části. Tu vědomou, to je taková ta naše kreativní, která umí třeba prožívat různé sny, myslet do budoucnosti. To je taková ta, která tvoří naše plány a to, co my chceme. Jenže pak je tam ještě ta podvědomá. A tam právě jsou z dětství, primárně z dětství nebo z nějakých větších dramatických zkušeností, nahrané ty podvědomé programy. Ale ty nejsou naše. Ty my jsme si prostě jenom stáhli z našeho okolí, ale teďko náš organismus vlastně na tomhletom funguje. A protože bohužel je prokázáno, že více jak 70% těchto programů je negativních, tak my sami svojí myslí, svojí hlavou si sabotujeme ten život, který chceme mít, protože ta podvědomá mysl je silnější. A jaká jsou ty naše nejčastější podvědomá přesvědčení? No, ono takhle se to asi úplně špatně konkretizuje nebo definuje, ale je to všechno, co vidíme okolo sebe. Jo? Můžou to být podvědomá přesvědčení týkající se třeba partnerských vztahů, anebo vůbec jakýchkoliv vztahů. Ona se říká, že zvláště pro ženy kvalitu života určuje to, jaké vztahy žijeme, jaké vztahy máme okolo sebe. A pokud žijeme v neúplně, řekněme, ideálních vztazích, tak nás to ovlivňuje velmi, velmi mnoho. Je spousta případů, kdy třeba lidé, kteří už k tomu přistupují vědoměji, tak na základě třeba psychosomatiky vědí, že pokud není něco úplně ideálního na jejich vztahu, třeba partnerském, tak se jim to projevuje různě na ledvinách a podobně. To už je potom jenom reakce toho těla, to už ta nemoc je takový posel, který nám říká pozor, tady ve tvém životě není něco v pořádku, musíš si to vyřešit. To tělo s náma v tomhle tom úplně dokonale spolupracuje. Ale další oblasti, to už je jedno, jestli je to hojnost, jestli je to práce, vlastně je to úplně všechno kolem nás. A metoda Psyche pracuje vlastně s těmito oblastmi, jako hojnost, partnerské vztahy. Pracuje úplně s čímkoliv. Za mnou tedy chodí klienti, kteří mají velmi rozličné přání, co chtějí ve svém životě změnit. Ale důležité je tady asi upozornit, že měníme vždycky pouze sebe. Nemůžeme si říct třeba, vadí mi můj manžel a já ho chci teďko pomocí Psyche změnit, takhle to úplně nefunguje. Měníme svůj postoj k manželovi. Protože pokud mě na manželovi něco vadí, tak je to pouze nějaké zrcadlo. Ukazuje mi to, co já sama v sobě nemám zpracováno a na co se potřebuju zaměřit, co vlastně já potřebuju vnímat jinak, aby mi bylo dobře a aby to moje tělo mě podporovalo. Takže tímto způsobem. I když existují výjimky, a to je třeba u dětí, když jsou děti malé a nezvládali by úplně, řekněme, instrukce a pokyny, které v průběhu procesu Psyche děláme, tak lze třeba s dětmi nebo se zvířátky pracovat v zastoupení. Abych dala nějaký příklad, se souhlasem teda jedné své klientky, tak za mnou přišla paní, že její dcera, 3 leta, když se potřebuje vyprázdnit, tak není schopná jít na nočník nebo na toaletu, byť tam má malé prkínko a podobně, že si vezme bundu, navleče si čepičku a jde na zahradu do trávy. Což bylo akceptovatelné do té doby, než chodila do školky, protože tam už toto nešlo. Takže pak přes tu maminku jsme pracovali v zastoupení s tou její 3letou dcerkou a mimo jiné, ne vždycky se to ukáže, ale zrovna tady v tom případě se ukázalo, že ona má panickou hrůzu z toho, že vlastně zapadne dovnitř a že potom bude špinavá. A tadyhle ta panika, kterou ona v sobě měla, tak vyústňovala pokaždé v hysterii, když měla právě si sednout třeba na ten nočník. Takže pomocí záležitosti, které říkáme změna vnímání stresové situace, tak jsme oddělili ty emoce, které ona prožívala v průběhu té chvíle, kdy měla být na tom nočníku,
od té situace a potom za 2, za 3 dny už přišla první zpětná reakce tady od té maminky, že od té doby na trávě nebyla. Potom, když u mě maminka byla znovu, asi po měsíci, 5 týdnech, tak říkala, že zatím to zvládají všechno, jakž takž v pohodě, ale že na zahradu už dcerka prostě chodit nemusí a že už to zvládla jednou i ve školce. Takže třeba tímto způsobem se dá pracovat i v zastoupení, když se jedná o malé děti či zvířátka. Máte ještě další příklady klientů? Mám klientů, anebo i svoje, protože my jako facilitátoři Psyche pracujeme i s tím závazkem, aby jsme byli pro své klienty těmi nejlepšími možnými facilitátory, tak my každý jeden z nás používáme Psyche na denní bázi sami pro sebe. A samozřejmě používám Psyche i třeba v případě svojí rodiny. A pro případ, jak se dá příklad, jak se dá Psyche třeba využít, tak je ještě ta změna vnímání stresové situace, kdy mně se stala taková událost v době, kdy jsem byla ve výcviku Psyche, kdy jedno ráno jsem se probudila vedle svojí 5leté dcery a ptala jsem se jí jako pokaždé, jak se vyspinkala, a ona mi říká: maminko, já jsem měla tak ošklivý sen. Mně se zdálo, že Daneček, to je malinký syn můj, tehdy mu bylo něco málo přes rok, tak říkal, mně se zdálo, že se Daneček topil a že se utopil. Což byla věc, která mě teda velmi vylekala, protože tenhle ten sen já jsem mívala opakovaně víc než rok. Takže když jsem to teďko slyšela od to svojí dcery, tak už jsem byla docela vyděšená. A protože právě to ráno jsem odjížděla na výcvik Psyche s Brunhild Hoffmann, což je německá lektorka, tak samozřejmě, když se řešila změna vnímání stresové situace, tak jsem se okamžitě přihlásila na ukázku a chtěla jsem dát tady to pryč, aby ten sen se nám nevracel. Aby se nevracel mně, protože bylo jasné, že v nějakém rodinném vědomí, tak aby to neovlivňovalo moje děti. A během toho jsem přišla na to, že když jsem byla těhotná a byli jsme na návštěvě u tchýně, což je naprosto tiché vesničce, tam ještě na konci slepé ulice, kde v noci je vždycky ticho, tak tam přelétal vrtulník a to mě zbudilo. A hned druhý den ráno samozřejmě celá vesnice věděla, že se tam ve vsi topil maličkatý chlapeček, který asi bráškovi, který ho hlídal, nějak utekl a spadl do bazénu. Já jsem tomu tehdy nepřikládala nějakou velkou důležitost, ale právě při tomhle té změně vnímání stresové situace mi došlo to, že mně se tenhle ten sen zdá pokaždý, když nad naším domem přelétá vrtulník, že to byl ten spouštěč. Takže od té doby se oddělily emoce od situace a ten sen už se nikdy neopakoval. Takže i takovéhle věci se dají pomocí Psyche řešit. Já jsem teď se tak zaposlouchala. To je neuvěřitelný. Psyche mě překvapuje úplně každým dnem a vlastně ani slovy nedokážu vyjádřit tu vděčnost, kterou ve mně vyvolává, protože Psyche je pro mě vstup do svobody. Když třeba si vezmu, jak jsem žila dřív, než jsem Psyche znala, tak můžu říct, že jsem byla relativně duchovní člověk, doufala jsem v Boha, pak jsem věřila v Boha a jako věřící mi to takto přišlo v pořádku. Nicméně potom, co jsem si třeba prošla jedním balancem Psyche, kdy člověk, který se bojí smrti, si může projít takovou cestou, že objeví, jaká bude třeba i jeho nejhorší varianta smrti, ten nejhorší scénář. Tak já jsem tady do toho šla a to bylo tak nádherný, že pak se mi téměř nechtělo zpátky. A od té doby já třeba ani nedokážu říct, že věřím v Boha, protože já vím, já jsem přesvědčena. A tohle to mi třeba Psyche taky umožnilo. A nebo taková linka, kdy člověk je s nějakými částmi svého života třeba nespokojený, a pak mě napadlo udělat si balanc, který má v sobě přesvědčení, právě to podvědomé přesvědčení, kdy jsem si tam nahrávala, jsem zamilovaná do svého života.
Nedokážete si představit, co to udělá se změnou vnímání světa, když člověk je naučený více jak 35 let nějakým způsobem žít a pak najednou žije na té vlně jsem zamilovaná do svého života. Co to s tím životem udělá a jaké zázraky se dějí? Přála bych tohle úplně každému. Vy jste zmiňovala několikrát slovo balance, to je spojené s metodou Tai Chi. Omlouvám se, to jsem ani nevysvětlila. Metoda Sai Kei je metoda, kdy my vlastně měníme ta negativní podvědomá přesvědčení, ta sabotující, na přesvědčení, která nás v životě podporují, na ta pozitivní. A ten způsob, jakým se to dělá, to je takový rituál. Já bych to přirovnala k rituálu, je to právě ten balanc. Těch balanců ale je nesčetná řada v rámci Psyche, jsou k tomu patentované protokoly a právě těmi protokoly disponuje facilitátor, tedy průvodce metodou Psyche. A to nevybírá ani ty balanci právě ten facilitátor, ale vybírá si to vaše podvědomí a vybírá si právě ten způsob, jaký to podvědomí chce, aby jsme to vaše podvědomé přesvědčení měnili. Takže je to všechno jenom o vašem systému a váš systém, když přijdete s tím, že třeba chci do hlavy nahrát, že jsem bohatá, nebo chci do hlavy nahrát, že mám ráda svoji tchýni, nebo chci do hlavy nahrát, že vydělávám 100 000 měsíčně. Tak to, jakým způsobem to bude probíhat, vybírá právě váš systém a vaše podvědomí. Když se to vlastně do té hlavy nahraje, co se pak začne v životě dít? Je to neuvěřitelné, ale začnou se dít věci, které by možná ani vaše hlava jen tak sama nevymyslela. Ono, když nahrajeme do toho podvědomí, to podvědomé přesvědčení, tak potom je ještě potřeba, aby to podvědomí to spojilo s tím vaším vědomím. Aby my jsme vědomě věděli, že došlo ke změně. To my uděláme pomocí nějakého akčního kroku, takže my, když dokončíme celý ten balanc, tak si řekneme, vy si sami určíte, jaký bude ten akční krok. Abych dala nějaký příklad, jo? Nemusí to být vůbec nic velkého, ale třeba když se bojíte mluvit s lidmi a budete si tam nahrávat, užívám si to, že hovořím s lidmi, tak potom tím akčním krokem může být třeba to, že začnete mluvit v obchodě na prodavačku. Jo? Tohle to úplně stačí a ono propojí to podvědomé přesvědčení, to nové, které tam máte nahrané, s vaším vědomím a začíná to fungovat. Samozřejmě jsou třeba balanci, kdy budeme hledat novou práci, pro vás ideální. A než to začne fungovat, tak to nějakou dobu trvá, protože je potřeba napsat životopis, rozeslat ho a potom třeba dojít na nějaké pohovory. Pak se to teprve naplní. Ale pokud budeme pracovat společně na přesvědčení, třeba cítím se zdravá, nebo perfektně cítím svoji ruku, u lidí třeba po infarktech a podobně, tak potom tyhle ty věci se začínají přeprogramovávat v tom vašem mozku okamžitě. A vy si to můžete ověřit ideálně třeba na takových balancech typu, že se něčeho bojíte a najednou zjistíte, že potom ten váš systém úplně reaguje na ten podnět jinak. Buď to, že už třeba k nějakým činnostem nemáte odpor, že najednou jste s tím úplně v pohodě, anebo naopak už tyhle ty věci vůbec nepřitahujete. Že třeba když budeme řešit třeba fobii z pavouků, tak potom rok žádného pavouka neuvidíte. I to je dost možné. A jestli chápu dobře, tak je třeba vlastně potom, aby ten klient udělal ten další krok, aby se to začalo realizovat. Že to není tak, jako že přijdu, přeprogramujte mě a já budu pokračovat vlastně v tom stejném stylu života. Jani, já moc děkuji za tuhletu otázku, protože k tomu je důležité říct, že já jako facilitátor metody Psyche ve vás nic nepřeprogramovávám.
Děláte to vy sami. Já jako facilitátor jenom ukazuju ty kroky, které k tomu vedou a instruuji vás, ale jinak všechno děláte vy sami moudrostí svého vlastního těla. Takže to není o tom, že někam přijdete, tam se položíte na lehátko, já nad vámi udělám čáry máry a vy odcházíte nový. Takhle to teda není. Děláte to vy sami a váš systém a potom právě i vy sami děláte ten akční krok a díky tomu potom se ten váš život může změnit. Ještě velmi důležité je, že metoda Psyche vlastně otvírá ten potenciál k tomu něco změnit. Že najednou už to jde, to, co nešlo třeba nějakou pouhou vaší vlastní vůlí, ale ty kroky děláte vždycky vy sami. Pro koho je tato metoda určená? Tato metoda je určená pro úplně všechny, ale je nutno říct, že ti, kteří budou vždycky problémy svého života svalovat na někoho jiného a stavět se do té role oběti, tak těm to asi úplně, ty ani vlastně nepřijdou. Jo, přijdou tací lidé, kteří se svým životem chtějí něco dělat a kteří se v tom životě chtějí posouvat. A proto je to prostě úplně, úplně ideální. Ale jinak může to využít každý sám za sebe, pro své děti právě, kdy můžeme pracovat v zastoupení, popřípadě pro svá zvířátka, anebo je možnost i třeba srovnat si vztahy s někým, kdo už tady není, s někým, kdo odešel. A popřípadě můžeme si třeba rovnat i vztah se svými částmi těla. Já jsem si třeba vztahový balanc dělala se svýma očima, v době, kdy jsem měla ještě 5 dioptrií, teďko mám aktuálně brýle 3 a čekám, až se mi dovyrobí v optice 2, ale bylo to o vztahu mě a mých očí, takže i třeba pro části těla je Psyche vhodné. A abych se třeba vrátila k těm svým kočkám, tak testovala jsem skutečně Psyche i třeba na svých kočkách, kdy ta starší napadala svoji dceru, tu mladší, a mě to velmi vadilo. Takže jsme dělali Psyche v zastoupení, tady je vždycky potřeba souhlas pánička, což v tomhle případě jsem byla já. A přišla jsem na to, že ta starší je přesvědčena o tom, že ta malinká jí bere naší pozornost a lásku. Takže stačilo pouze nahrát přesvědčení, že takto je to v pořádku, že ji milujeme. A trvalo to zhruba 10 dnů, než kočky zase byly zpátky nejlepší kamarádky a spaly spolu v pelíšku. Takže jde to i třeba pro mazlíčky. Zvlášť třeba pokud máte nějakého kočičáka, který vám doma značkuje a neumíte ho to odnaučit a nechce si dát říct, nebo pejska, který negativně reaguje na nějaké rány nebo cizí lidi, tak i tady se dá použít metoda Psyche. Se dá pracovat s jakýmikoliv zvířaty? Kočka, pes, cokoliv. Cokoliv. Kdokoliv, cokoliv, protože to pole vědomí je vlastně tak široké, že zahrnuje úplně všechno. My máme v Psyche, já teda bohužel tady nestihnu ani asi 10% z toho, co je možné o Psyche říci, ale máme tam i takovou oblast, kde se pracuje se zákonitostmi přírody, aby i my jako lidé jsme žili v souladu s přírodou. A na základě takových těch klasických programů, které jsou přirozené, které nám příroda nabízí. A vlastně my pak jako lidé se ladíme na tu přírodu, na to, na co jsme zapomněli, přes to všechno koukání do těch počítačů a televizí a mobilů, třeba koukat ven a můžeme se naladit takhle i na klasické zákony přírody a potom ten náš život běží daleko s nás a lehčeji a přirozeněji. Vy jste ještě říkala, že tato metoda funguje i na vztahy, když například někdo umře, a tak předpokládám, že třeba mohou být nějaké nevyřešené vztahy. Jak se s tím dá pracovat? Otázka je, co si vybere vaše podvědomí. To je vždycky klíčové. Ale v Psyche jeden z balanců je třeba právě vztahový balanc, kdy my si můžeme vyladit vztah s kýmkoliv. Ať už tady je, anebo tady není. A ty vztahy jsou v tomhletom velmi důležité, protože i když třeba nám někdo odejde,
tak v nás mohou zůstat třeba různé křivdy. Nebo v nás můžou zůstat věci, které jsme nebyli schopni odpustit. Takže je to možné řešit třeba formou tohoto vztahového balancu, ale taky je dost možné, že vaše podvědomí třeba právě na odpuštění něčeho, co se stalo, ať už to byla nějaká křivda, urážka, anebo to, že vás třeba někdo negativně ovlivnil, podrazil, podvedl, tak vaše tělo a vaše moudrost si vždycky vybere to, co je pro ní nejpříjemnější a nejpřijatelnější způsob zpracování. Dá se pracovat i se stresem pomocí této metody? Děkuji za tuto otázku, protože ta je klíčová. Se stresem se pracovat určitě dá. Akorát je důležité si ještě doplnit, co vlastně je stres. Stres může být to, když nestíhám, někam pospíchám, vyletí mi tep nahoru a já vím, že nemám šanci třeba být někde včas. Tak to vnímáme my primárně stres. Ale důležité je si uvědomit, že toto je jenom nějaká maličká součást stresu. Je to jenom nějaký situační stres. Ale my si sebou neseme spousty a spousty stresů z minulosti, klidně i z prenatálního období, z dětství. A tyhle ty stresy jsou součástí nás a právě těch podvědomých přesvědčení a potom nás negativně ovlivňují. A když máme nějaký stres ve větší míře, tak náš mozek vysílá takové ty klasické signály, jak se k tomu postavit. To je takové to známé uteč, bojuj, anebo stuhni. A jakmile ale tam naše tělo spustí jednu z těchto tří reakcí, tak je klíčové to, že se vypíná náš imunitní systém. A naše tělo ztrácí možnost té seberegenerace, té sebeobnovy, sebeléčení, to, co tam automaticky v tom našem dokonalém organismu je. A nám se to potom projevuje právě v různých těch nemocech. Takže se stresem je potřeba pracovat. Já už jsem tady zmínila shodou okolností změnu vnímání stresové situace, tak to je jedna varianta, anebo můžeme odstranit jakýkoliv stres právě tím, že se podíváme společně na to téma, zjistíme hned do začátku toho sezení vlastně, co vám nevyhovuje, co vám vadí a řekneme si, jak to chcete mít. A vlastně to přesvědčení už jenom přehrajeme na to, jak vy chcete, aby to vypadalo. A metoda Psyche je úplně úžasná v tom, že my, když řešíme třeba nějaké to podvědomé přesvědčení, jak to chceme mít, tak ona se nám spustí do podvědomí jako nějaká ponorka. A tam se rozhlédne doprava, doleva, co všechno tam brání tomu, aby my jsme to sami v sobě takto měli. A objeví tam třeba nějak zážitek negativní, nějaké trauma, mikrotrauma, to odstraní a vy potom můžete žít tak, jak potřebujete. Nicméně zrovna teďko v posledních dnech vím, že stres prožívá a velmi hluboký stres prožívá ohromná spousta lidí právě s politickou situací, která tady momentálně je. A z tohohle důvodu já jsem si pro vás dneska připravila dárek. Je to překvapení, ale já to sem teďko nebudu motat, nechám si to až nakonec. Je to dárek pro diváky, právě cest k sobě, který jsem připravila k dnešnímu dni. A nám klidně řekněte. Ne. Když je to překvapení, tak se to nemůže prozradit. Tak já si na to počkám. Dobře. A když pracujete se svými klienty, jsou v nějakém změněném stavu vědomí, třeba jako při hypnoze? Děkuji za tuto otázku. Hypnoza totiž právě je jeden z nejúčinnějších způsobů, jak měnit podvědomá přesvědčení. Ale spousta lidí se hypnozy třeba obává, já k něm patřím zřejmě taky, anebo nikdy to pro mě nebyla úplně cesta, která by mě lákala. Zatímco Psyche právě pracuje s vaším vědomím v momentě, kdy vy jste v plné přítomnosti. Naopak, vy jste přesně tady a teď, v plné přítomnosti jste bdělí a prostor, ve kterém my pracujeme, tak se v Psyche nazývá Isumatak. Je to takové zvláštní energetické pole, které, když spolupracujeme, tak se okolo nás vytvoří a
Moji klienti, ono by se správně v psychice mělo říkat partneři, takže s tímto slovem se můžete u jednotlivých facilitátorů setkat. Já ho teda nepoužívám, protože mi není úplně blízké. Tak moji klienti mi velmi často říkají, že se cítí zvláštně, ale hrozně krásně. Takže při plném vědomí ani. Takže kdo se obává hypnózy, tak to nemá s hypnózou nic společného. Určitě ne. Můžou nastat nějaké překážky, když už klient se rozhodne pro tuto metodu? Co třeba se může objevit? Otázka je, jestli se na to budeme koukat jako na překážku, protože pokaždé, když chceme přehrát nějaké podvědomé přesvědčení, tak my nejdříve děláme vlastně takové povolení a závazek, aby jsme měli jistotu, že to, co ten člověk chce, je pro něj skutečně dobré, že je to v souladu s jeho vyšším já, s jeho životním úkolem. A samozřejmě může se stát, že toto povolení třeba v tu chvíli nedostaneme. A je tam potřeba, aby ten člověk si třeba ještě něco prožil, anebo aby si něco uvědomil. Zatím se mi nikdy nestalo, že by to bylo vyloženě tak, že nás to vůbec nepustí. Kolikrát třeba o tom tématu ještě prohodíme pár nějakých vět, ono tam něco docvakne a za 5 minut nás to pustí a můžeme pokračovat a můžeme nahrávat to, co je třeba. Ale vždycky to je v souladu s vaším nejvyšším já a s tím, jaký je tady váš životní úkol a aby vám bylo dobře. Takže já bych to neviděla jako překážku, spíše naopak. Máte nějakou radu pro diváky, jak pracovat se svými podvědomými přesvědčeními? Tak to je zajímavá otázka, protože ono se s nima dá pracovat ohromnou spoustou způsobů. Většina diváků asi bude znát třeba afirmace. Afirmace jsou skvělé, pokud máte vůli, máte výdrž a máte k tomu podmínky, tak minimálně těch 21 dní ráno a večer si opakovat to, jak to chcete mít. Zvláště právě po probuzení a před spaním se do podvědomé mysli zapisují tyhle ty informace nejsnáz, ale chce to skutečně vytrvat a přesvědčit sám sebe. Potom třeba je tady ta varianta pozitivního myšlení. Já teda zase v tomhle tom vidím takový trošilinku problém v tom, že člověk si pak může docela snadno něco nalhávat. Viděla jsem to bohužel už několikrát a když potom člověk lže sám sobě, tak to tam zase vytváří takový rozpor mezi vědomou a podvědomou myslí a stejně tam ten užitek potom uniká. Spíše naopak, protože tam vzniká vnitřní konflikt. Pak samozřejmě je možnost hypnózy, ale stejně já se neustále vracím k tomu, že psyché, protože je to rychlé, je to pohodlné, je to efektivní. A i právě sám zakladatel epigenetiky, pan doktor Bruce Lipton, tak i on sám aktivně využívá psyché, protože ví, že je to momentálně, a on to i říká všude veřejně, ten nejrychlejší a nejefektivnější způsob změny přesvědčení, který je momentálně na planetě k dispozici. Chtěla byste zmínit ještě něco, co jsme dneska neřekli a na co jsem se vás třeba zapomněla zeptat? Tak toho by byla ohromná spousta. Právě proto možná, že je toho tak moc a já bych o psyché dokázala vyprávět celé dny a hodiny, protože je to moje vášeň, která mi mění život mojí rodině. A mění život spoustě lidem v mém okolí a mým klientům, a tak by toho bylo strašně moc. A právě z tohohle pohledu mě teďko ani nenapadá, co teďko teda je to, co by bylo potřeba, aby tady zaznělo. Dovolte si to vyzkoušet. To je asi to, co k tomu je potřeba říci. Dovolte si být sami sebou a dovolte si objevit, jak nádherný může být život. Ještě mě napadla otázka. Ano, jsem s ní. Když jsme spolu mluvili, vy jste vlastně říkala, že tato metoda je spojená s válečnými veterány, že tak to vznikla?
Ano, ano. Tahle ta metoda totiž už je stará téměř čtvrt století a jejím autorem, tak nějak v uvozovkách, hned vysvětlím, proč tam dávám ty uvozovky, je Američan Rob Williams, který léčil psychická zranění veteránů, hlavně teda z Vietnamu. A úplně tak nějak se mu nedařilo, jak on by si představoval. A v nějaké takové slabé chvíli seděl a říkal, pane Bože, tak mi řekni, co mám dělat, aby to fungovalo, aby prostě jsem těm lidem mohl pomoct. A pak právě formou channelingu, proto tam u toho autora dávám uvozovky, mu přišla metoda Psyche a jeden z prvních balanců. Takže ona nelenil, zapisoval a tak to celé vzniklo. Tahle ta metoda je třeba právě ve Spojených státech a dnes to už po celém světě užívaná velmi často. Jen sem k nám do Čech se dostala zhruba ani ne před 3 lety. Takže nás facilitátorů Psyche je tady zatím velmi málo. Ale bylo by moc fajn, kdybyste se podívali po svém okolí, třeba začali googlit, jaké máte okolo sebe facilitátory a dovolili si tuhle tu metodu vyzkoušet. Protože ať už se podíváme na sever Čech, na Moravu, Vysočinu, do jižních Čech, tak jsou tam skvělí facilitátoři a věřím, že určitě si najdete někoho, buď to s kým se můžete vidět naživo, anebo pracujeme i online. A kdo by vás oslovoval, kdo by vás přitáhl svojí energií a to je pak pro vás ten pravý facilitátor. Takže dovolte si to zkusit. Je nás tady zatím pár, ale stojí to za to. Na jakých webových stránkách vás mohou diváci najít? Mě konkrétně najdou diváci na www.petrajulia.cz a nebo mám i Petra Julia YouTube kanál, anebo Facebookový profil. A teď už nám prozraďte to překvapení. Já právě jsem chtěla připravit ještě něco speciálního právě pro diváky Cest k sobě, protože je to i můj oblíbený kanál. A vzhledem k tomu, co se v posledních dnech stalo a my jako zbytek světa jsme byli dost často šokováni tím, jak je toto vůbec možné a nečekali jsme to, tak v mém okolí se probudilo nesčetně emocí souvisejících právě s tím, co se děje na východ od nás. Když jsem se ptala lidí ve svém okolí, jaké emoce to nejčastěji vzbuzuje, padaly tam slova jako úzkost, strach a podobně. Okolo mě naštěstí jsou lidé velmi vědomí a tak chtějí meditovat, vysílat modlitby. Akorát je důležité vždycky si uvědomit, z jaké pozice my do toho jdeme. A jestliže v sobě ještě máme třeba úzkost nebo strach, tak i tady funguje zákon přitažlivosti. Na základě tady toho jsem tedy pro vás, jako pro diváky Cest k sobě, natočila meditaci, abyste mohli oddělit tyto negativní emoce od vnímání té situace. Přijali to s láskou, klidem a mírem a pak přesně tu lásku a mír mohli poslat kamkoliv po světě, kam budete chtít. Tuhle tu meditaci pak můžete používat sami pro sebe, samozřejmě na jakoukoliv situaci, ale toto byl ten impuls, proč jsem se rozhodla dát vám tady ten dárek. Takže pokud budete právě na ty moje zmiňované stránky www.petrajulia.cz, tak můj webař tam aktuálně přidává záložku zdarma a tam, když půjdete, můžete si tuto meditaci zdarma stáhnout. Děkujeme. Moc děkuji za dnešní rozhovor a přeju vám, ať se vám moc daří a hodně úspěchů s metodou Psyche. Děkuji, velmi děkuji i já vám za ten prostor, který jsem tady dostala. Děkuji divákům, že dokoukali až sem. A já přeju všem ze srdce, ať se jim daří minimálně tak jako nám, facilitátorům metody Psyche, a ať se vám plní to, co si sami uvnitř sebe přejete nejvíc. Děkuji, nashledanou. Zdravím.